sprintičky a jenom rovný, takže žádný velký změny směru. 20 metrový, 40 a 1,50. Nic náročného, ale pořádný fokus a dobrý provedení. Dneska je s florbalkou, aby jsem se do toho trošku i dostal víc florbalově. Neprožívám úplně nejjednodušší florbalový období. Takže do toho se potřebuji dostat trošku. Zase se srovnat trochu tam, kde chci být. Vždycky, když jsem byl doma a přišel jsem třeba ze školy nebo jsem šel dřív na trénink, tak jsem si vždycky hrál s florbalkou. Vždycky jsem si hrál s bráchou, protože on začal hrát florbal a vlastně tak i vzniklo to, že jsem florbal začal hrát já, protože pro mě byl vždycky vzor a chtěl jsem být jako on. A dopadlo to většinou tak, že jsme byli v garáži nebo u někoho v pokojičku a on už většinou pak už o to moc nebavilo a já jsem pořád si chtěl hrát dál, abych jsem byl v brance já nebo brácha, jezdili jsme na jezdě, přijeli jsme si v pokojičku, takže to byly takový moje florbalové začátky. V mém pokoji byla branka ze stolu a když byla mamka pryč v práci, tak jsem využíval garáž, kam se došlo celé auto, takže jsme si tam mohli udělat i malý třeba nájezdy a mohli jsme si tam dát branku a tak, takže to byly takový mé prostory, kde jsem neměl ani kužely, nic, prostě jsem si tam jenom takhle hrál, dribloval jsem si, zkoušel jsem si různý kličky. Vždycky, když jsem hrál v pokojičku, tak jsem si představoval to, že tam jsem v té hale, kterou jsem viděl na nějakém videu, právě třeba Avicii Arenu nebo nějaký velký haly, kde se hrálo mistrovství a vlastně 2008 třeba, tak to byly záběry vlastně z Prahy z mistrovství, tak tam jsem si představoval, jak tam vlastně Terotitu dával rozhodující gól, můj pocit. Tak s takovýma hráčema jsem se tam vždycky stotožnil a dal jsem si na ně, nebo z bráchů jsme si dělali soupeře a dělali jsme třeba jenom nájezdy a prostě jsem si ty zážitky už prožíval vlastně celkem dopředu a teďka je nežiju v mysli, ale žiju je naživu. Ten investovaný čas, který jsem vlastně věnoval florbalu a hlavně těm dovednostem, protože jsem si většinou hrál s florbalkou, se potom začal promítat logicky i do hry. Vynikal jsem v určitých dovednostech, protože jsem to prostě měl natrénované a udělal jsem víc opakování než ostatní kluci a proto se mi potom postupně začala dávat asi i nálepka talentu a hodně lidí o tom v mém okolí začalo takhle mluvit. Já jsem sice v té své kategorii byl celkem šikovný a dostával jsem tu nálepku talentu, ale brzdily mě hodně emoce, protože já jsem už odmala nesnášel prohrávat, neuměl jsem prohrávat, stekal jsem se, brečel jsem, když jsem prohrál, když jsem nechtěl stávat do školy, tak jsem dokázal udělat opravdu obrovskou scénu doma, takže to bylo něco, co mě brzdilo a bylo potřeba na tom určitě pracovat. Jak jsem měl tu náturu toho, že jsem moc neuměl prohrávat a nebavilo mě prohrávat, tak jsme měli ročník, který nebyl oproti těm ostatním týmům, proti kterým jsme hráli, jako Bohemka Chodov, nebyl tak silný a naopak ten ročník, který hrál nad náma, ať to byli starší žáci nebo potom i dorostenci, tak byl hodně silný a hodně vyhrával a to byl ročník, kde jsem chtěl být, protože jsem cítil, že když tam budu, tak budem vyhrávat. Někdy kolem té kategorie mladších žáků, když jsem byl, tak přišel do Tatranu Jirka Jakoubek, trenér, který mě hodně ovlivnil a říkal věci na plnou pusu. Takže jsme měli různé debaty o tom, jaký ty aspekty té hry prostě potřebuji vylepšit, aby jsem v té starší kategorii hrál, protože jsem mě cítil, že mě to hlavně baví, že mi ten sport dává smysl a proto mě chtěl hodně podpořit v tom, aby mě to bavilo, aby mě to neustále bavilo a aby jsem se posouval a byl pro mě hodně důležitou osobou v tom mládežnickém věku. Já jsem byl trošku takový oplácený a pamatuju si jeden moment, kdy Jirka nás trénoval a nějak jsem nemohl, nebo jsem vystřídal dřív a přišel za mnou a tak jako na mě šťouchnul mi do mýho špičku na břiše a říká, že už nemůžu, že tady mám něco navíc. Tak to bylo taky takový moment, který jsem si zapamatoval, ale vlastně mi hrozně moc pomohl proto, protože jsem viděl, jakože OK, on to se mnou myslí fakt dobře a tady to jsou jenom taky nějaký náznaky toho, co třeba bych mohl zlepšit a v tu chvíli jsem začal na sobě makat víc v tom ohledu, že jsem začal právě běhat a je třeba víc posilovat. Já vím, že mi to nebylo příjemný a trošku jsem se styděl za to, ale zase jsem si říkal, a to jsem asi mě i načil zároveň on, že
pořád za to nesu jako zodpovědnost a může to změnit a vím, že jsem koukal třeba na nějaký video úspěšných sportovců, byl tam hodně Jarda Jágr a takový ty motivační dokumenty mě vlastně hodně bavily, protože on tam povídal, jak moc řepoval a kolik tisíce kliků a tak dělal. Takže to bylo spíš takový motivační pro mě a říkal jsem si, že tak do toho šlápnu prostě a ukážu mu, že to tak není a že to není pravda, že to je jenom tady nějaký jako věc navíc, která ale určitě může zmizet a bylo mi to trapný, ale zase jsem to vzal tak, že to můžu změnit. Když jsem byl prvním rokem dorostanec, to mi bylo nějakých 14-15 let a já jsem tam cítil to, že bude juniorské mistrovství a že je to ta kategorie, se kterou jsem už hrál, když jsem byl prvním rokem starší žák a říkal jsem si, že by se mi fakt hodně líbilo být v té repre a bavili jsme se i s klukama z mého ročníku a ti říkali, že jsem dobrý, ale že na repre to ještě asi není, že tam pořád přece jenom je výběr a není to jenom z tatranských kluků, i když těch tatranských kluků tam bylo hodně. Já jsem ten jejich názor bral, to, že bude těžká cesta a věděl jsem, že to možná třeba ani nevyjde, ale říkal jsem si, že za zkoušku nic nedám a prostě budu makat a když tu pozvánku dostanu, tak to bude jenom bonus, když ne, tak budu makat dál a věděl jsem, že jednou v té repre prostě chci být. Hnedka na tom prvním soustředění dorostenců v Tatranu, a to trénoval Jirka Jakoubek, to byl i tehdejší trenér juniorský repre. Za mnou, myslím, před prvním tréninkem přišel a říká: hele Filo, buď ready, chci tě vyzkoušet potom v repre v září na kempu v Teplicích. A já jsem byl trošku vyjukaný, protože jsme se bavili vlastně s těma klukama a říkám, že by se mi to líbilo, ale že to tam ještě asi nevidějí. A on za mnou přišel a bylo to pro mě taková hrozný palivo do žil, protože jsem si říkal, že přece jenom jsem něco tomu dal a teďka on to vidí a dává mi šanci, takže ji prostě chytnu za pačesy a celý to soustředění jsem odjel úplně na 100% a už jsem se hrozně moc těšil na to soustředění první, který bylo s juniorskou reprezentací. U tohohle juniorského týmu poprvé fungoval i mentální kouč Martin Daněk, prostě měl na starosti celkovou týmovou dynamiku a nějakou týmovou spolupráci, ale zároveň se věnoval i jednotlivcům a jejich případným pochybám, přípravě na zápas a nějaký mentální celkový připravenosti k tomu, aby mohli podávat maximální výkon. Vím, že mi hlavní trenér určitě říkal, ať se s Martinem spojím, protože mi to nemůže uškodit, jenom mi to může pomoct, takže jsem tak udělal. Zavolal jsem mu a říkám mu: hele Martě, prej jsem se s tebou měl spojit, máme něco řešit, a on říká: no a co bys si chtěl řešit? A vlastně ten jeho mentoring nebo ten coaching spočíval v tom, aby jsem si zvědomil určitý věci, takže mi spíš nastavil takový zrcadlo mě a pokládal mi otázky, abych jsem si ty věci zvědomil. A bavili jsme se hodně o tom, jak zvládat ten tlak, který by třeba případně mohl přijít, jak ten tlak cítím, jestli je to tak v nějakých, jestli se mi třeba klepou ruce, nebo jestli se mi už dýchá, jestli cítím šimrání v břiše a tak, takže to jsem si pojmenoval. A vyjasnili jsme si věci, jak se dostat do stavu, kdy mě tady ty věci nebudou ovlivňovat, takže jsme se bavili o tom, jak se mám soustředit na rozcvičce, na základní cvičení, co mi hodně pomáhalo. Hodně jsem se vracel vlastně tímhletím k sobě a neřešil jsem okolí, jako byli diváci nebo celkovou velikost té akce, protože přece jenom to juniorské mistrovství bylo pro mě první mistrovství, první velká reprezentační akce, takže to bylo něco nového pro mě. Dále jsme se soustředili na rozcvičku jako takovou s míčkem, hodně jsem se soustředil na to, ať provedu pořádně ty nahrávky, ať se prostě do toho zápasu jednoduše dostanu, jak nejlíp můžu, ať mi pomůžou i ty věci, které jsou před tím zápasem. A tímhletím vlastně začala moje cesta i nějaký mentální připravenosti do těch všech budoucích zápasů a první i setkání s tím, jak se do toho zápasu nastavit v hlavě. Před zápasem jsem zvyklý si dělat ještě svoji takovou dopolední aktivaci. Je to na trošku rozpohybování těla, kloubů, trošku se rozpumpovat, ale zároveň i zaktivovat nervovou soustavu. Není to nic náročného, nějakých 20 minut a skládá se to vlastně tady z masáže na rolleru a potom nějaký mobilizace, pár sprintů a pár skoků s činkou. Jaro roku 2017 bylo vyvrcholení takového úspěšného období, kdy jsme v Tatranu vyhráli mládežnické tituly. Následovalo potom juniorské mistrovství ve Vechio ve Švédsku a potom v létě hnedka přišlo pozvánka do mužské reprezentace, takže vlastně v 15 jsem se dotknul takového vrcholu. Možná pro někoho by to mohlo být vnímaný vrcholu, ale pro mě to byl ještě jenom další utvrzení toho, že ta cesta je správná a že znova a znova je potřeba makat. Samozřejmě moje nominace byla
nejistá, ale moje motivace byla taková, aby jsem si tu nominaci zajistil. A když mistrovství přišlo, tak to byl asi ten největší splněný dětský sen, protože domácí mistrovství světa reprezentujeme svoji vlastní zemi před svýma fanouškama, obrovský tlak vlastně i zvenčí, obrovský mediální zájem a chtěli jsme strašně moc uspět. Celý to mistrovství světa 2018 vlastně nepřineslo, co se florbalového hlediska týče, úplně nic dobrýho, nebo respektive nebylo to úplně nic příjemného. Celý ten zážitek jako takovej z haly, z domácího prostředí trošku překrývá celý ten výsledek a i ta předvedená hra, jak moje osobní, tak i naše týmová. Vlastně to byl celkem propadák z toho hlediska výkonnostního. Hráli jsme špatně, myslím, že jsme tam prohráli i s Lotyšema ve skupině a celý to bylo vlastně úplně nezvládnutý. Krom ale tady toho výsledku samozřejmě ta domácí prostředí, jaký o nás byl zájem, jak jsme tím florbalem žili zase, tak to bylo něco strašně moc speciálního a jsem za tu zkušenost strašně moc vděčný, protože nám zase ukázala něco do budoucna a tenhle ten zážitek domácího mistrovství možná už nikdy nezažijem a jsem hrozně moc rád, že jsem si to mohl prožít, i když bych to bral možná s trošku lepším výsledkem, ale i to se děje a ke sportu ty neúspěchy patří. Během mistrovství jsem zažil i takovej fanouškovský boom, což bylo hodně příjemný. Protože jsem vždycky chtěl, nebo mám v sobě tak nějak že to, co nabydu, takže chci dál předávat a beru to jako ne povinnost, ale takový možná trochu poslání a měl jsem radost, že někoho můžu inspirovat nebo motivovat a myslím, že spoustu mladých hráčů se mnou stotožnilo nebo si chtěli prožít tu cestu, jakou jsem si zažil já, protože vlastně doteď, co jsem se za to celou dobu zpětně kouknul, tak to byla fakt jízda a možná, že to celé, co jsem se zažil do těch 16 nebo 15 let, by si přál možná už i nějaký dospělý hráč zažít během své kariéry. A opět je okličkovaná. A tady úplně volný přijde. V tomhletom to bylo určitě silný a projevilo se to i na těch fanoušcích, kteří mě začali sledovat a začal jsem to i vnímat víc třeba v médiích a tak. Mojí takovou vlastní misí a trošku i mý vnitřní přesvědčení mi říká, že to, co jsem nabyl, tak bych měl i předávat dál. A kromě svých kempů se snažím předávat teďka i svoje znalosti, motivaci, trošku inspirace i skrze sociální sítě. A tohle je takový moje domácí mini studio, aby ty videa aspoň trošku nějak vypadaly a obstály v té těžké konkurenci sociálních sítí, aby byly i trošku zábavný a nebyla to jenom výuka jako ve škole. Dneska je jeden z těch dnů v týdnu, kdy přichází na řadu otožování venku. Samozřejmě je to disciplína trošku náročná, takže se to s tím nesmí přehánět. A trošku se prodejcháme a hlava nám bude říkat utíct, ale vydržíme to, zameditujeme si, užijeme si to a začneme nový den. Otožuju se nějaký 2 roky, samozřejmě to není žádný soutěžení a nejde o to, jakou formu otožování člověk dělá, ale spíš jestli a proč a u mě to je z toho důvodu, že potom, co jsem pravidelně se po ránu začal otožovat a to bylo, začínal jsem jenom na teplých sprchách, které byly zakončení studenou sprchou na končetiny, pak na celé tělo, pak celotělní sprcha, tak mi to přináší hrozně dobrý pocit, proto to hlavně dělám a ta mysl, která tam při tomhle tom náročnějším otožování hodně křičí a říká, ať uteču a jdu do tepla, tak hezký sklidním a to mi pak i hodně pomáhá do zápasu nebo celkově i do života, si myslím, zvládat ty emoce trošku líp a Chlad je v tomhletom naprosto skvělý učitel. A mým snem, takovým malým osobním cílem, až na to někdy bude čas, tak bych si chtěl vylízt na Sněžku s naším českým Wim Hofem, s Liborem Matušem a vylízt tam do půlky těla, se chodí takový výpravy, tak to by mi hodně zajímalo, protože to jenom dokazuje, že to tělo a naše schopnosti jsou hrozně velký
a jednou bych si to chtěl určitě zkusit, protože to zvládají i lidi, kteří nejsou otožilci a zvládnou to s poměrně krátkým tréninkem a nějakýma doporučeníma. Ačkoliv jsem florbalista, tak ale florbal mi přinesl spoustu věcí do osobního a i normálního života, a to nejen z pohledu nějakého zdraví, ale i celkový, možná i životní filozofie. Florbal mi primárně pomohl pochopit sám sebe, protože díky tomu, že jsem potřeboval nějak sám se sebou pracovat, aby jsem něčeho dosáhl, a jsem musel sám sebe objevit, pozorovat a najít věci, které mi vyhovují a které mě těm cílům posunují. Hezky to vystihuje jeden takový nápis v jedné basketbalové šatně, který byl v nějakých 70. 80. letech jednoho z týmu NBA, a ti tam měli napsaný, že horník, který neustále kope do jednoho kamene a chce ho rozpůlit, tak do něj 100krát kopne a nic se nestane, a na ten 101. pokus se rozpůlí. A u tohohle všichni vědí, že to nebylo způsobené tím posledním kopem, ale těma všema předtím, takže tohleto pro mě hezky i symbolizuje, ukazuje tu cestu a tu důležitost těch všech předchozích kroků, událostí, neúspěchů, který předcházejí tomu samotnému úspěchu. Teď, když si uvědomuji, jak jsem si sám pro sebe zhrnul tu svoji dosavadní cestu, tak to může znít jako pohádka, a pro mě to pohádka je, ale samozřejmě zatím je spousta práce a spousta investovaného času do florbalu a do mýho rozvoje, ale já jsem to nebral nikdy jako nějaké odříkání, nebo i trošku to makání je zabarvený jako něco nepříjemného, ale bral jsem to spíš tak, že všechny ty věci, které jsou potřeba udělat k tomu, aby si něco splnil, jsou součástí toho všeho, a to všechno já musím milovat, takže veškerý ten trénink, posilovna, trénování určitých dovedností, ale i třeba věci ohledně zdravěného stylu a i trošku třeba nějaké omezování, prostě mám rád, ale mám to rád, protože cítím opravdu hluboký vztah k tomu florbalu jako takovému, a tohle všechno k tomu patří. Já o florbalu vlastně tak trochu mluvím jako o sobě, ale opravdu ho mám strašně moc rád, a to, co jsem mě naučil on ve florbale, jsem mohl přenést zase do života, to, co mě život naučil, tak jsem mohl zase přenést zpátky do florbalu, a je to takový nekončící koloběh, a jsem moc rád, že florbal je pro mě takovýmhle učitelem, a vím, že jsme ještě se nenaučili všechno a nikdy se asi ani všechno nenaučíme, ale hrozně moc se těším, co mi florbal ještě dá a co na té společné cestě objevíme, protože tohle to určitě nekončí a zase je to spíš takový další začátek.